Takže, čaute, natáčím Metro 2033, vítám vás u mého odspele, jasně, klasika, dávám si solo dráhu, bez Vojtíška, Vojta taky bude pro něco natáčet, ale to vám neprozradím, nevím kdy začne, vůbec nic nevím, a vybral jsem si tuto hru, jako baví mě, zkoušel jsem první misi, je prý strašidelná. A tak jako musím to zkusit, já jsem docela lekavej, takže prostě musím zkusit. A pokusím se jí dodělat. Doufám. Je to, co mi povídáš, jak se jmenuješ vůbec? Dík. Mám nějakou zbraň. Oh, počkej. No už to nepadá jako P90. Asi není P90. To dá nahoru. Nečekaně se to zvedlo. Lololololo. Každý měl kačku. Oh. Beru. Oh, čorka. Pojď zase čorka. Ah. Uleva. Byl sprintu shiftem, kotko? Pojď. No dobře, flashlight. Jak ty se jmenuješ, mě zajímá s kým spolupracuju. Řekl bych, že jsme asi v Rusku, ty jo. Jaké to překvapení. Pre je to dělaný podle knihy, vůbec nevím. Je to otevřít. Ne. Maska. Jo, sněl bych se na Rusku. Tak jako určitě. Tam je takový mráz, jo. Chápu. Žitečkem. Ale koukej to stín. Já tam nikoho nevidím. O to disáš! A tak ne! Ty jo, ale jsem si myslel, že je neskytovaný. Oh fuck. Chci mě potvora! Co jste vůbec zač? Chci mě potvora! Tě nemám rád! O, co je? Dobré. Ty jsi krásnej. O, další. Dobře, už dělám na tom. No tak myslíš, že mám mi dát ten jako výběr na Ečko, víš co? Jo, beru. Pojď. Mačka. Zapal jsem. Go. Ale asi to nebudu dělat jakože díl první, a tak asi to bude jenom jako pár jedna, to sami vlastně, jako jenom na části prostě. Jsi si jistý. Mluvíš dvakrát, bro. O, kuchnu tě. A nemůžu být. Střelím do headky. Jak to, že ty jako, jo, máš na zkusnosti. No, mám větší vidění, a ty taky. Máš hezké, tak já mám stejný, bro. No, laser, ani fire vůbec. Oh. Jo, už mi ukazují, že běhám. Jak kdybych to nevěděl. Co, kdo bude další? Ta kata, bro. Můžu na to skočit? No to je pěkně, co je pěkně nevychytaný. No. Takový tank. Když tak vypadá úplně, no to nevadí. To jsou kola. To je co? No co se budí? Oh. Co? Tak budu dělat pšt. Čau. Co to je? Co go? Ty krásu. Tohle nepřežijem. Co? Jako? Oh fuck. Víš to? Tak jí, bro! Ha! Ať jí, bro, teď dokud se tak jí. Jau, au, co se? Smrtej, bro. Já to nemám minimální šanci, jako... To za hru, to nebylo hru z začátku. Sorry, mám na světě.
Jo, tak tady máš dělo. Techni. To prkna. To se mi vůbec nelíbí. Tohle ten přístup těch. To vypadá, že si trefil. Opa, what the go? Co mi trefilo? No jo, táhni, prosím tě. Démoni? What the fuck? Nejmi zbraň, já beru roha. No tak možná, že já se neberu. Tak jsme asi skončili. Si tak říkám. Fuck. O osobní dříve. Life was never easy, Thomas. To si stopněte. V angličtině zrovna nejsem dobrý. Udělá. O, světlo. Zářící to světlo. Asi to budu přeskakovat. Řekl, že to vás moc nezajímá. Artyom. Ano, jmenuji se Artyom. Nepoznám to. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on. Udu. Tam mám krásný bejvák. O, oh, mám kytaru. Asi na ní umím, řekl bych. Ukaž. O, to kejo. Gadu. O, oh, bezďák. Aha, my jsme jak? No, my jsme bezďáci. My asi žijeme v metru, když se to jmenuje metro. Alex? Ano, Nikolaj. Blo. Je to někdo? Haló. No jo, prosím. Pozdrav mě. O, díky, to jsme chtěli. Jo, vidím Huntera, jo, s ním kecat. Já nevím, kdo to je. Tak spojní. Prosím, pozdrav, dík. Zdravíš? Ne? Ten je hustý. To ty zdravíš? To ty. Tohle je nějak divně rozdělený. Aj bro. Pozdrav mě. Tak no ano, táhni. Jo, pozdrav mě. Dík bro. Wow. Oh, ten je přismahlý. Not much improvement. Two died this morning. To by se stalo jako to. Dobře, jdem klučovat. Ty požek. Trochu jak ženská. Obkro, ne? Nikdo. Zatím to velmi zajímavá hra. Halo. On je Magor? Asi taky stanu podíl hře? Nějaký jako brachy nebo prostě čko, bude to něco k němu dělat? Aha. To je Hunter. Tak pojď Hunter. Jsem na tebe ready. I'm ready to fight. Ooo, světlo. Tak ty seš teda hustý. Co to máš tady? Welcome to exhibition, Hunter. Hezký, Hunter. Thanks. Co jako? A, to nemůžu. To je jakože... Good to see you, Alex. Oh. Hello, Artyom. Jo, pozdravím tě. Já jsem slovný. What's happening in the outside world these days? Něco zajímavý. Most of what I hear is about exhibition. Let's get some. And the undead infesting your tunnels. Get some of that. Smula. Artyom, I met a trader selling old postcards in New York City. I thought of your wall. Co mi ukážeš? You. These are not the usual mutant creatures. To je zajímavý. This is something else. To jsou fakt borazmový. Dark ones. To bylo, sucho svobody. Well, jsem ho vzpomenul. Cíko, to můžu vždy to zotípat aspoň. Co je? Poplach! Oh fuck. Tak co, bude se něco dít? No, co mi ukazuješ, kde to zajímá. Nemí zbraň. O, kačku, hej. Jsou takovou šitku. No, jasně, dejte mi kotku, že jo. No už, co se mě myslíte? To je jeden kilovat. Vlastně. Jo, vlastně, tyjo, jsem poznatený. Bude se něco dít? Oh.
Tam jak je to žaloso takový. No co to je, ten prach? Co to? What the fuck? Co je, co to bylo? To kurva, jsem se lekl. Zdechni, zdechni. Vřete. A se budu chodit odsud. Řek bych. Zdechni, zdechni. Nemám rád. No tak to bylo. Jsem se krásně posadil. Co go? Ještě někdo? Můj kod, si někdo... No, co si to zkoušíš? To bylo hezké. Myslíš, že to můžu vypustit? Au. O! Oh, co to? Co to? Jako, myslím, že to... Ty jsi taky. A z další. A, asi to můžu rozbít. Aha, no ale zajímavý ještě hodně. Doufám. Tak všechno? Tak všechno? No, protože to je zajímavější teda jako. No jen, fakt, že mám moc nabudu. Tě kuchnu, bro. Tak na kuchnu. Zkazili to celý. Tak kuknem, co tady zajímavé. Pak prasa. Mě nezajímá. Chapter 1. Tak už jsme v chapteru. Oh, už jsme v první chapteru. Jsem zvolený. Co to zpívá? What the fuck? Ano, ano, nezapomínám, neboj se. Jsem zbuzen. Co to? Wow, kulky. Další kulky. Ježiš. Jdím se a platit, jo. Co jo? Říkáš, že tady bude nějaká měna. Jo, kdyby se ztratil. Co to? Aha. To jsem už nevědně přemýšlený, co to bylo, kurňa. No, hezky, hej, to hustý. Pojďte. A zapalím tě! Tak jdem dál. Kdo jsi tady? Jo, ty jsi hezky. Ty jsi asi, nevím, co jsi radši. Oh, těžký, jo, toho medvěda. Prasete? To určitě mi vím. Já vím. Hm, tak to asi bude prasata. Co mi řekneš? O, oni ho nikdo má. Čau, bro. Uklízíš, makáš, jo? To je mi neuklízl na lince. Jdu dál. Hle, dítě, dítě. Ale neví, já jsem ho dole předtím. Ne, to je to s tou ženskou. Ježiši, klonujou taky. Blá, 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 blá. Ale vezmi. Most importantly, the northern tunnels will now be secured by our combined military units. No. O, drží. Jo, platí se tím. Držiště. Aha, to určitě mám. Co to, to má nějaký zvrvej? To je dělo. To je dělo. To je co? Jo, jo, ale to je to první pomoc. Jo, což drahý bro. Já bych si dal headku. To už takáš jako co to bylo, můj prošel. Co ty děláš? To budou asi náboje. Asi určitě. Já díme co. Což drahý bro. Jilo. O, oh, jilo. Jsi voják nějaký. Oh. Rozumím. Artyom. Proč se mám dojít, bro?
Okay, let's take a look. Submachine gun, 5.45 caliber, made in the army. Neviděl jsem před chvíli. It's got poor accuracy and overheats like hell. That's why they call it a bastard gun. Taky na to bude zlá zbraň. Tak na bude se mi všechno nalý. Asi nic moc neudělal. Krásný rýniček. Co? Jo, když mám to baterku, tak to mám dobrý. Tohle bude asi ta maska, co jsme používali. To bude medkit. Jsme to četli. Oh, co to dělat? Join karavan. Tak jo, přidám se do karavanu. Choříš! Tak ne, no, kazíš to celý. No, prosím tě, to nepotřebuji. A kde je karavan? Tak jdeme. Go, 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 go. Nic moc. Nebude tady nikde karavan spíš? Nebude, že bude. Hlasím se, no. Já si chci ten note. To je teda jakože note, co jsem do tebe. Mě zajímá. Čau, bro. Jak je? Oh. Co se bavíš? Aha, jasně. Nic moc mi neřekl. Ale tebe jsem viděl už někde, jenom bez čepky. Zouvalet. Čau. Oh, byl to prastatá, potvrze se mi moje teorie. To vypadá divně. Čau. Ty jsi šel línej. Co? Chudo. Já neviděl jsem tě ve vězení. To hrozně jak se klonou ty lidi. Jo, jdu. Asi jo, ale nevím, co mám dělat. Let's go. Kde jsem přeskočit? No jde. No to mají geniální vymyšlení. You take that seat, Artyom, and you, Eugene, take this one. Did anybody forget anything? Určitě. You get your gear? That's golden. Kodecky. You guys going to Riga? Jdem do Rigi? My jdem do Rigi, jo. Riga. Sure, but no free ride. Tak dojedeme a si to ukončím. Musíme nejdřív dojet na druhou stranu. Doufám, že to bude dlouhý. Let's go then. Tak pojď, bro. Budeš makat, že? Asi to tady říkali, mám to. Alrighty then. Good luck to everyone, stay home. Good luck. And to us too. Tak jo, jdem. Pojď, makej. Jako trochu přidej, ne? Co, já jsem slepej? Chápu. No tak tady se asi rozloučíme. Příště, nebo like, odběr, a můžete to i screenout teda celý. A uvidíme se u příštího videa z Metroid 33 nebo něčeho jiného. Zdar.